Hezký den přejeme všem. Milí diváci, ráda bych vám představila neobyčejného architekta. Oldřicha Holzmanna. Dobrý den. Děkuji. Dobrý den, buďte u nás, vítám. Vy jste výjimečný svým pohledem na život, na svět, svojí filozofií, svojí architekturou. Já bych se nejraději zeptala, jak jste se k tomu vůbec dostal, k vaší výjimečné architektuře. To je vyprávění možná na delší dobu, ale bylo to, řekněme, díky tomu, kdo mě v životě doprovázel. Měl jsem štěstí jak na krásné rodiče, kteří mě v dětství dali možnost setkat se s výtvarným uměním a skrze tatínka taky se řemeslem. Tak díky tomu, jaké školy jsem měl možnost navštěvovat, kdy na základní škole jsem navštěvoval různé výtvarné školy už jako v odpoledních hodinách, třeba kreslení, modelování a práci s výtvarným uměním. A potom na střední umělecko-průmyslové škole i na vysoké škole umělecko-průmyslové jsem měl možnost setkat se zase s výbornými osobnostmi, kteří mě inspirovali a doprovázeli mě jako studenta. Ale určitě nedílná část se skrývá ve vás. To znamená ta touha po určité filozofii. Životní filozofii. Mě hodně zajímalo, jak věci dosáhnout harmonicky vždycky, bez jakoby konfliktně. A to mi pak zajímalo i v architektuře, jak navrhnout stavby, areály v souladu s krajinou, v souladu s přírodou, aby byly ekologické, aby neškodily zemi, aby byly příjemné pro člověka. Takže už třeba na té vysoké škole umělecko-průmyslové moji profesoři, pan architekt Vladislav Vrátník nebo Josef Svoboda, nás nabádali, aby jsme šli hloubš, aby jsme se prostě zajímali o psychologii člověka, o souvislosti. Pracujete hodně se dřevem, s hlínou. Ano. Jaký to má ohlas u lidí, kteří si u vás nechají něco postavit, když se řekne v dnešní době práce s hlínou? Práce s dřevem, hliněnými omítkami nebo s kamenem, ona souvisí s takovým celkovým, řekněme, trendem zdravé architektury, kterou lidé v poslední době stále více a více vyžadují, jak se rozšiřuje povědomí o zdravém životním stylu, o ekologickém prostředí, o úsporách energie, tak ono to s tím souvisí. A na čem mě hodně záleží, aby architektura, kterou navrhuji, ale i společně s těmi klienty, k tomu se ještě vrátíme, co to je to, co jsem pojmenoval jako společně, tak mě hodně záleží na umělecko-řemeslném provedení těch staveb, aby opravdu z nich čišelo něco, co můžeme považovat za vjem hezké nálady, hezkého detailu, hezkého pohledu, zážitku z toho prostředí. Takže to mi hodně jako imponuje a to je pro mě důležité. Čili pokud možno co nejpřírodnější materiál, co nejpřirozenější tvar, většinou používáte obloukové tvary. Když to tak vezme, když jdete do přírody, tak tam nevidíte tak ostré a kose tvary, jako třeba my máme funkcionalismu. Čili co nejblíž přírodě, ale i co nejblíž k člověku. Je to přirozené, protože všechny ty takzvané přirozené přírodní energie, oni se pohybují ve spirálách. Když se podíváte na pohyb vzduchu, pohyb vířící vody, tak všude se to mele. Všechno se to prostě pohybuje a jsou to spiralické, kroužové pohyby. Je to přirozený pohyb esence přírody, oběh planet. Všechno se opakuje v cyklech. Většinou tam je nějaký kruhový, oválný, eliptický tvar, který prostě zakulacuje. A když se podíváte i na to, jak archetypální obydlí vznikalo v historii, jak si stavěli své obydlí kmeny, nebo jaké byly obydlí v dávných dobách, tak to byly často okrouhlé stavby, jako je iglu, zemnice, týpí. A ono to vlastně pokračovalo a vytváří se i takový jako prazáklad toho, co je pro nás dům. A to jsou většinou domy s vnitřní zahradou. To byly domy ve starém Egyptě, to byly domy ve starém Řecku, potom v římském období. Ten atriový dům, to byl určitý archetyp, takový prototyp toho, že ve vnějškově je krajina, která obklopuje tu stavbu, ale uvnitř, tam, kde se bydlí, tak to je vlastně to ohraničené, to ochráněné. To je to vlastně hnízdo s vnitřní dutinou a s vnitřní zahradou.
Takže když se v domě nachází vnitřní prostor, který je, řekněme, poblíž pomyslného středu, a ten je víceméně volný, prázdný, prosluněný, tak tam je esence něčeho, co se vám líbí, v čem jste ráda. To rozhodně. Já se tak uvědomuji, že vlastně mít kruhové stavby nebo aspoň oválné stavby je o energiích, že vlastně ta energie tam volně proudí, přirozeně proudí, jak jste říkala, spirálovitě. A když vlastně ještě rotundy byly v oblém stavu. Ano, ohraničujícím. Ohraničujícím stavu. Tak vlastně to ti lidi ještě nějakým způsobem žili relativně přirozeně. Ale to, co teď vytváříme, že obdélníkové a čtvercové stavby, tam vlastně ta energie nemůže přirozeně volně proudit. Ale oni si to lidé přizpůsobují, i ty třeba pravouhlé stavby, to si všimněte, že třeba vyplňují rohy tak zevnitř. Tak jako třeba tady ve studiu. Že si tam třeba dají květinu, nebo ano. Židli, nebo nábytek, že intuitivně vyplňují ten prostor, aby ty rohy jako byly zaplněné. Přímo za váma jsme úmyslně ten roh vyplnili oble, aby tady ta energie lépe proudila, protože prostě se tříštila v tom rohu. Jeden z vašich učitelů, přátel, je Marko Pogačnik. Já si ho nesmírně vážím a jeho učení o geomantii je něco, co je nesmírně potřebné pro naše životy. Já jsem měl možnost pana Pogačníka doprovázet na jeho seminářích několik let, když dojížděl do Prahy. Jsem ho navštívil potom i u něj doma ve Slovinsku. A opravdu hodně mě inspiroval svým hlubokým přístupem a schopností pojmenovat určité úrovně a typy bytosti Matky Země. A jak vy to potom zapojujete do staveb, vlastně děláte i zahrady? Pro mě se ta třeba jeho práce nebo i práce jiných geomantů, u kterých jsem studoval nebo se učil, znamená v architektuře dobře rozlišovat, kde se například mění nálada v krajině. Když jdete údolím, tak někde na úpatí hory se mění nálada mezi údolím a úpatím hory. Když jdete dál, tak se i to úpatí hory mění najednou v jinou náladu, která se blíží k vrcholku hory. A mě právě zajímají ty hranice. Protože člověk k tomu, aby se dobře cítil v krajině nebo i v místě, kde bydlí, tak je dobré, když právě ty hranice jsou mu zřejmější. Vlastně architektura a stěny domu jsou pomůckou k tomu, aby se udržela nálada uvnitř domu oproti jiné náladě, která je venku. Kočovné národy tohle tolik nepotřebovali, nebo indiáni. Oni dokázali si udržet svoji náladu jenom třeba tím, že si sedli do kruhu, když rokovali ve volné krajině. A dokázali tu náladu za účelem, které se sešli, udržet svými těly třeba v tom kruhu. Ale postupně se to u člověka ztrácelo a proto vlastně vzniká architektura. Samozřejmě vzniká i proto, že potřebujeme se ochránit proti povětrnosti a kvůli teplu je tam celá další jakoby rovina dalších vlivů. Ale jeden z těch vlivů je právě udržení nálady. Takže když správně postavíte stěnu nebo zítku mezi dvěmi náladami, tak pomůžete člověku, aby hlouběji prožíval to místo samé. Nálada vlastně znamená atmosféra, energie prostoru. Tak, přesně tak. A jak jste zmínila třeba zahradu, tak když jsem třeba tvořil tu zahradu, kterou jste zmínila v Průhonicích, babičinu zahradu. No, kterou osobně znám a je nádherná. Děkuju. Tak tam právě i díky pochopení toho majitele jsme tvořili cestičky a místa, kde stojí ty altány, tak, aby byla pěkná nálada okolo altánu, a úplně jiná nálada právě třeba v těch komunikačních místech. A je zajímavé, že ty vaše zítky vůbec nenarušují prostor, ani neruší hosta, který ano. je v té zahradě, ano. protože jsou tak jakoby přirozeně. A není jich tam ani tolik? Ano. Tam akorát... Právě to slovo přirozené, to jste vystihla, protože my jsme to tvořili nejprve v modelu a taky jsme si procházeli tu zahradu, když tam ještě nic nebylo a vycitovali jsme, kde jsou ty cesty právě, kde by se mohlo chodit a kde jsou ty místa, kde by mohly stát ty altány. My jsme o tom tam jakoby hodně mluvili, ale jsme to i tělesně vycitovali. Takže modely tomu pomáhají, protože člověk tolik nemyslí, ale z toho cítění
to v tom modelu jakoby dělá. Jo, takže když vzniká nějaký prostě architektonický model, tak je dobré do toho zapojit větší množství lidí, nejlépe i s tím klientem nebo s tou rodinou, a pracovat prostě intuitivně, a vznikají tam prostě potom ty jakoby cesty, schodiště, i z toho, jak ten terén třeba sám o sobě vypadá. A to vy se svými, on si o to řekne. A to vy se svými klienty vytváříte takovýhle modely? Z plastelíny? Ano, vytváříme to, když mají zájem se na tom podílet a spolutvořit, tak je to ideální předpoklad k tomu, že ten návrh vychází opravdu z hlouby jejich duše a z toho cítění vnitřního. Čili vy je necháte tvořit? Já je nechám tvořit a jako architekt je vlastně doprovázím a jenom vlastně hlídám, nebo tak jakoby podívám se, jestli to je ve správném měřítku, jestli to tam správné velikosti, aby to odpovídalo i funkčně, tak to kontroluju, ale nechávám ty klienty, aby se na tom co nejvíc podíleli a aby si to vlastně dotvářeli podle svých představ. Třeba velice důležitá vlastnost je, ta vychází i z principů Feng Shui, aby když přicházíte k domu, tady to je třeba tohleto schodiště, po kterým přicházíte nahoru, tak abyste z určitého místa viděla vstupní dveře do domu. Abyste se vnitřně spojila se svým domem, tak je moc důležitý, abyste viděla, kde jsou vrata, kde je vchod. Takže tadyhle z toho místa už ten člověk opticky, vizuálně se kontaktuje se vstupem. To je moc důležitý. Jak pracujete se zelení, vůbec s přírodou, do které vlastně vpravujete své prvky jako altány a různé fontánky a tak? Tak se zelení a s přírodou pracuju tak, že právě při tvorbě zahrad se snažím navrhovat třeba výsadbu určitých dřevin do míst, které pomáhají zase oddělit určité hranice nálad. Kdy právě třeba stromořadím vymezíte jeden charakter krajiny od jiného. Že určíte třeba i cestu těmi stromy, že dáte člověku zážitek, že prochází něčím, co ho vede. Nebo že někde něco končí a začíná něco novýho. A to můžete zelení podpořit. A jak pracujete s vodou, z jezírky a tak, z potoky? Ta je nedílnou součástí architektury i krajiny. Takže přináší vlastně člověku zážitek živosti. Měla by být vidět. Měla by být vlastně zdrojem energie. Voda jako taková do sebe váže životní energii, váže do sebe čchy, ale musí být živá, musí se pohybovat, nemůže stagnovat dlouho. Takže třeba u takového domu jsme se dohodli, že bude právě jezírko tady před domem, v místě, kde svítí sluníčko a odráží třeba od té vodní hladiny teplo do domu. Takže i třeba tak se dá využít vodní hladina, která posílá určitou část slunečního svitu dovnitř stavby. Například. Jo? Nebo vidíte, že ten tvar toho jezírka je jakoby, že vás tak jakoby trošku objímá. Když jste tady v tom domě, tak ten tvar je uzavřený směrem k vám. Takže i to je vlastně takhle záměrně tvarované, aby se cítila tou vodou jako objatá. Takže vodu používat, aby byla, řekněme, aktivátorem, aby v rámci třeba jezírka byl i nějaký malý vodopád, nějaká malá fontána, aby se tam něco pohybovalo. Tak to je taková ta, řekněme, esteticko-energetická rovina. A pak je i ekologická rovina, kdy třeba používáme ve svých projektech vodu tak, že dešťovou vodu zachytáváme do nějakých podzemních nádrží a tou vodou se v tom domku třeba splachují toalety. Takže úplně jakoby prakticky, že se šetří voda. Čili energie. Čili energie. Ještě jeden z vašich velmi známých architektonických podpisů nebo výrazů je Maitreya v centru Prahy, ano. Na Starém městě. Když člověk to vnitř vyjde, já už ji znám leta, tak já mám pocit, že ten prostor mě obejme. Tím, jak jsou tam hodně kulaté tvary, takový ženský princip, tak na to na mě působí žensky, mateřsky, objímající. A přitom přirozeně, že tam taky je hodně dřeva. A
Ty barvy jsou tam tak laděný do toho, do té barvy dřeva, taková hnědá, bežová. Je to si způsobem i vaším účelem, když člověk vstoupí do prostředu, aby se cítil jako v lůně, nebo prostě minimálně v teplým prostředí, vřelým prostředí, nebo čili je to záměr, anebo se to vyplyne z toho domu, z té situace, z té energie, která je v tom domě? Tam při tvorbě restaurace Maitreya, při tvorbě celého toho prostředí, to bylo vyloženě přání, bylo to přímo v zadání provozovatele, majitele, který měl to hluboké přání, aby tam opravdu se člověk cítil příjemně, aby to bylo prostředí, kde se člověk může setkat s druhým člověkem. A tomu právě napomáhá třeba tvar lavice, která je tam tak uspůsobená, aby si dva lidi mohli opravdu popovídat a měli takové malé oddělení od té druhé skupinky, která je opodál. Takže bylo to záměrem vybudovat ty zákoutí, aby se tam člověk cítil příjemně a mohl s člověkem se v klidu pobavit. Vy často používáte velmi teplé barvy. Co nejpřírodnější barvy? To bylo taky tam záměrem, i vlastně ta barevnost, která je, řekněme, laděná do těch okrových barev, do oranžových, do teple červených barev. To jsou všechno barvy, které podporují i, řekněme, všechny energie, které souvisí s jídlem, které souvisí s těmi spodními čakrami, které souvisí vlastně s trávením, se zažíváním. To je ta oranžová, teple červená. Pro restauraci úplně ideální, obzvlášť vegetariánská neboli veganská restaurace dokonce. Měkké světlo, které dělá tu atmosféru, aby to nebylo jako nějaké světlo, které oslňuje, tak spíš ty potlačující tóny. Čili vy se jakoby naladíte na zadavatele projektu a buď mu úplně vyhovíte jeho přání, nebo někdy ho i nějakým způsobem ovlivníte? Když třeba nemá více znalostí? Tak určitě, když mě přímo požádá, abych udělal třeba návrhy nebo návrh bez jeho přítomnosti, tak jako architekt se na něj naladím a co nejlépe mu připravím ty návrhy, ale upřednostňuji ty metody, kdy je jakoby poblíž, kdy to spolu vytváří. Právě třeba při návrhování restaurace Maitreya jsem společně s tím týmem, který to připravoval, dělal různé modely na budoucí třeba tvary barů, na tvary krbového zákoutí nebo na nějaké tvary fontán. To jsme dělali tak nějak dost společně. A jinak se pokaždé snažíte se naladit. Určitě, to je základ. Taky jsem vnímal, že právě při návrhu Maitreyi se mi velmi dobře pracovalo proto, že jsem měl velkou důvěru toho zadavatele. Ona ta intuice a všechno přichází, to jsem si všiml ve své tvorbě, když máte důvěru toho, kdo vás o tu práci požádá. To potom přichází úplně na inspirace. To je rozhodně. Jedna z vašich staveb, která se bohužel nachází ve Španělsku, čili bylo by možné se tam dojet podívat, ale spíš nemožné, tak ta se mi líbí teda extrémně. Já ji na chvíličku ukážu na kameru, jinak se tady objeví v pozadí. Ona je na lesklém podkladu, takže nevím, jak to kamera dobře zabere. Nicméně to je opravdu nádherná stavba. A člověku nedá zeptat se, to je výtvor, který jste tvořili společně, nebo který si ti zadavatelé vytvořili sami? Ano, je to vlastně rodinná vila, kdy zadavatelem byla žena, tehdy, když to zadávala, tak jí bylo asi kolem 60 let. A ta stavba je součástí většího areálu, kde je v plánu postavit ekologický hotel se vzděláváním v celostním, celoživotním jako smyslu. A ta stavba, její jako základ tvarový i myšlenkový, právě vznikal v takovém architektonickém modelu, kdy jsme měli relief terénu a přímo s tou zadavatelkou a s její rodinou jsme z plastelíny modelovali základy tvarů přímo do toho modelu. Ona měla určitou vizi o tom, jak ten dům chce, aby vypadal. Já jsem jí pomohl s tím určením toho měřítka. Mluvili jsme o tom, jaké tam budou místnosti, takže ten model byl jako konkrétní, že se vědělo, kde je jižní strana, odkud se bude vstupovat, kam mají být orientované
hlavní obytné místnosti, aby v něm bylo hodně světla. To všechno se vědělo, když už se modelovalo. Že to bylo vědomá tvorba, ale právě v tom procesu toho utváření přišly do celého toho, jako do té nálady té tvorby, určitá živost, která je v tom potom vlastně vidět, která se v tom odráží. Mě připomíná houbu, lišky. Byl tam takový záměr? Nebyl, ale ono to tak jakoby vyjde z té přirozenosti, že když pracujete s tvárným materiálem, tak je úplně normální, že třeba plastelínu nebo sochařskou hlínu tvarujete buď to tlakem ze zhora, anebo ji jakoby zvedáte. A na tom místě, kde se stýká stěna a střecha, vznikají právě často převisy. A to vám trošku připomíná tu houbu. Přesně. Ale přitom je to určitá přirozenost sil, který působí v architektuře. V architektuře se setkávají dvě síly. Síla, která napřimuje, která zvedá, to jsou sloupy, které nesou. To působí nahoru. A pak je tam síla, která uklidňuje, která jde dolů, to je střecha. A ta taky něco váží. Takže když vlastně ta střecha působí dolů, tak vznikají ty právě římsy, ty převisy. To už člověk cítil třeba i v architektuře Řecka nebo Říma, u chrámů třeba. Kdy vždycky ten chrám měl tu střechu jako takovou pěkně usazenou, těžší, a ona měla ty přesahy střechy. Je to vlastně princip hlavice sloupu. Samozřejmě musí být nádherná energie. Cítí se tam dobře ta majitelka. Asi týden po nastěhování namalovala krásný živý obraz, který tam je ve vstupní hale. Co je přirozený a přírodní. Ano. Ten dům je celý z přírodních materiálů. Má zvnějšku i zvnitřku hliněné omítky. A všechny ty materiály na ty hliněné omítky jsou přímo z místa stavby. Tam v základech byl tak kvalitní jíl, že se dal použít na všechny omítky. Myslím na to, že následují diváci, kteří bydlí třeba v činžovním domě, v paneláku. A teď si říkají, no to všechno zní nádherně, já nikdy nebudu mít tolik peněz, abych si mohla postavila takový dům. Co byste doporučil lidem, kteří žijí v 8. patře paneláku, v betonovém domě, a všechno obdélníkový, maximálně čtvercový, jak si ten svůj byteček můžou naladit, vylepšit, víc harmonizovat? Jedna z nejdůležitějších energií je při vstupu do bytu. Když vstoupíte, tak byste měla cítit prostor, světlo, uklizené místo, kde opravdu se může člověk už hned při vstupu do toho bytu panelákového nadechnout. To znamená mít třeba dobře vyřešenou předsíň, aby tam byly věci na svých místech, aby tam byl pocit příjemné nálady už hned za dveřmi. Například. Ne předimenzovanou, všude kabáty, boty. Je pěkně zaklizené, aby to bylo prostě prostorné. Pak je to i barevnost. Ty světlejší tóny vytváří pocit, že to třeba není tak stísněné, že to jakoby prodýchne světlejší barvy. Důležité je i osvětlení, kdy třeba k večeru nebo večer, když vám světlo svítí spíše směrem nahoru, takže třeba nástěnné světlo někde, které osvětluje strop, tak ten prostor, ta místnost je vyšší pocitově, že to zvedne. Takže to tak jako prakticky. A i v panelovém domě na ty panelové stěny se dají dát tenké omítky do 5 mm síly, které jsou z přírodních materiálů. Například hliněné omítky jsou takové, které prostě se dají naštukovat na ty stávající a tím si zlepšíte kvalitu vzduchu v těch pokojích. Protože právě třeba hliněné omítky vytváří velice dobrý vzduch. Jsou tam potom delší dobu přítomné volné záporné jonty a je tam vyrovnaná vlhkost. Takže dá se s tím pracovat určitě dobře. Dají se mírně zaoblovat rohy mezi stěnou a stropem. Dá se udělat prostě plynulý přechod jenom štukem nebo omítkou. Takže dá se ten byt velmi dobře vylepšit. A jaké byste volili barvy? To je hodně individuální. Právě třeba pro to zákoutí, kde je třeba jídelna, bych volil ty teplé tóny, jako jsme třeba o tom mluvili, že jsou v restauraci.
Ale v ložnici by člověk měl zase mít spíš nějaké barvy, které jsou uklidňující, nějaká třeba světle modrá, nebo lehce do fialová, nějaká velmi světlonká zelená. To už je trošku individuální, ale spíš ty chladnější, uklidňující tóny. A do obýváku? Do obýváku záleží na tom, jak ho chcete používat. Tam záleží asi na individuálním přístupu, jestli spíš zemitější barvy, nebo někdo potřebuje aktivovat víc třeba nějakou živou barvou. Třeba oranžovou. Třeba i oranžovo-žlutou. No, a ono taky záleží na typu člověka. Někteří lidé se rádi sklidní, protože jsou spíš výbušnější, temperamentnější, tak určitě ne žlutou oranžovou, spíš něco třeba tmavě modrou, že? Tmavě zelenou. A kdo zase potřebuje se nabít? Já jsem měla obývák a to byl nádherně sítě žlutý, taková sluníčková, žluto-oranžová. No, jsem si jenom sedla, tak jsem se nabila už jenom o ten pohled na tu stěnu. A co vás jako motivovalo k té barvě tam? Aby to bylo teplý. Teplý. Útulný. To jste chtěla dosáhnout. Já jsem člověk uvolnil a cítil se jako když se lehne na sluníčko. Tak já jsem ohnivý znamení, tak mě to nabíjí. A nejenom mě, myslím, doufám. Určitě ani není tak obrovský problém pro lidi se tam zřídit dřevěnou podlahu, že? Není. A k tomu bych třeba doporučil, aby dřevěné povrchy, které máte třeba na podlaze, byly natřené nějakými přírodními materiály, jako jsou třeba oleje nebo vosky. Protože když jsou povrchy dřeva lakované nějakými laky, tak to přitahuje tvorbu prachu a zmenšuje to i podíl volných záporných iontů, kdežto ty materiály dřevěné, které jsou jenom natřené olejem nebo voskem, tak nechávají ty volné záporné ionty přirozeně v takovém množství ve vzduchu, jak jsou i v přírodě. Takže v takovém bytě se vám potom méně práší a není tam tak suchý vzduch. A co se týče materiálu nábytku, doporučujete určitě dřevo? Doporučuju dřevo a opravdu zkusit vyzkoušet i třeba dřevo vůbec ničím neupravené. Třeba teďko v posledních letech se velmi třeba objevuje dřevo limbové dřevo, to je určitý druh jehličnanu, který má mimořádné vlastnosti a zjistilo se, že třeba postele z limbového dřeva vyrovnávají v noci přirozený rytmus srdce, tepu srdce, že harmonizují. Takže dřeviny prostě i bez povrchové úpravy nechat tak, jak jsou, sami od sebe. Jak moc pracujete se sklem? Se sklem pracuju tam, kde je to potřeba. Samozřejmě okna jsou prosklená, jo. Ale v interiéru, bytovém interiéru, tolik sklo nepoužívám. Spíš jako v menší míře v tom bytovém interiéru. A proč? Vnímám, že lidé, kteří chtějí stavby, které mají přírodní charakter, tak inklinují k něčemu, co i má vyšší povrchovou teplotu. Že potřebují i duševně zahřívat víc. Takže inklinují spíš třeba k dřevěným povrchům, než k těm větším plochám skleněným. Jo. Ale dřevu se nebráním, jako ani tomu sklu. Prostě to záleží na dohodě s klientem. A ta kombinace dřeva a skla? Ta je dobrá. Myslím si, že třeba to sklo má svoje místo ve veřejném interiéru. Nebo v prostorech, kde se třeba nakupuje. Nějaký opravdu veřejný místa, kde vnáší lehkost, je průhledné. Možná jsou typy lidí, kteří právě tu lehkost vyhledávají. A že to sklo jim to dá, ano, tu lehkost. Ano, ano. A někdo se chce doma tak jakoby schoulit, přitulit se tam. Chce mít nějaký zákoutí. No a toto sklo neumí. Jakoby. Ale když ho třeba uděláte matné, tu skleněnou plochu, tak už to je jiné, že? Už se za to dá jako schovat. Jsou nějaké barvy, které určitě nevolíte do interiéru, třeba černo? Používám ji málo, velmi málo. Nebo šedivou? Tu taky moc nepoužívám. A pokud používám někde tmavší barvy, tak jsou to barvy, které vychází ze samotné barvy materiálu. Takže třeba hliněná omítka může být někdy až třeba rudo-černá. Jsou některé barvy jílů, které jsou hodně tmavé,
a je zajímavý je nechat někdy přirozeně vyznít. Co třeba růžovou barvu? To používám často, třeba když navrhuju prostředí pro děti nebo mateřské školky, tak často používám tyhle ty tóny vycházející z červené, protože ona, ta červená, zahřívá a patří k těm dětem, protože je to barva, která navazuje na náladu, která byla u maminky v bříšku, a to dítě to ještě doprovází. A do toho, řekněme, 7., 8. roku věku je ta růžová velmi vhodná pro děti. Všimla jsem si i, že velmi málo používáte kov. Taky. Je jenom doplňkem. Používám ho na třeba umělecké zpracování mříží nebo prvků, které opravdu jakoby ze své praktičnosti musí být z kovu. Rozumím, ale jinak kov, jaký máte názor na kov? Kovové věci? Ochlazují? Ochlazují, vytvářejí taky eleganci, dají se ušlechtile zpracovat, až kovotepecky. Používám rád měď, která je teplým kovem, je zbarveným do červena. Používám rád mosas, která taky je vlastně teplým kovem ve smyslu barvy. Ale ono taky to, že třeba nevidíte ten kov tak často v mojí tvorbě, je tím, že si o to neříkají sami klienti. Já nemám s kovem žádný problém, můj bratr mladší je kovář, a kdybych měl nějakou zakázku, kdybych chtěl někdo třeba velkou kovovou bránu nebo celý interiér z kovu, já bych to velmi rád navrhoval, ale vlastně ta poptávka není tak velká z hlediska přírodních staveb. Já si přiznám, já bych taky kov ve svým bytě moc nevolila, maximálně přesně venku jako bránu. A tam dává jasné hranice, ten kov je takový plný respektu, přísný. Ano, no. A člověk spíš touží po té jinové energii, po té mateřské. Ale používám kov právě tam, kde mi pomáhá. Protože někdy třeba ty stavby jsou tak tvarově náročné, že třeba z hlediska statiky je potřeba někam mezi dva dřevěné trámy do toho spoje vložit kov, který opravdu pomáhá udělat ten spoj pevný. Takže kov používám. Určitě. No a ještě bych se chtěla zeptat na závěr, jak pracujete s květinami, s bylinkami v interiéru a v exteriéru? Tak jak jste řekla bylinky, tak mi napadly právě ty hliněné omítky, že existují i směsi, kde přímo v té hliněné omítce jsou zamíchané bylinky, třeba levandule konkrétně, kdy se dají udělat omítky třeba v koupelnách hliněné na místech, kam nestříká přímo voda. Třeba nějaká stěna, která je vedle, kde není přímo jako odstřik vody, tak tím, že zvlhne vzduch koupelně, tak se probudí vůně levandule, protože ta omítka lehonce nasákne tu vlhkost vzdušnou a najednou ta místnost je prostě úplně jako jiná, proměněná. Takže bylinky se dají používat třeba ve spojení i s omítkami. To je úžasné. A jinak líbí se mi i máta, to všechno, je to úžasný. Takže třeba bylinkové zahrady, permakultura, ty principy jsou mi blízké, třeba ta restaurace Babičina zahrada, ta je plná bylinek, všechny záhonky, co tam jsou, tak jsme dělali společně se dvěmi zahradnicemi, které to celé pomáhali koncipovat, a jsou tam všechno jedlé byliny, které se používají pak v kuchyni. Takže cokoliv tam děti utrhnou, můžou pojíst. A nebo tráví se. A teď ještě se vrátíme krátce k lidem, co žijí v činžovních domech, panelácích. Ano. Jak tam byste zavedl zeleň a třeba i bylinky? Jsou to třeba trohlíky na oknech, například, které dělají opravdu hodně. Dělají ten přechod mezi vnitřkem a vnějškem, dá se o ně starat, udělají krásnou prostě bariéru. Takže například to bych doporučil, aby ty bylinky byly na těch balkonech i na těch parapetech. A navíc provoní byt? No, určitě. Dají se pěstovat i vlastně uvnitř, v květináčích. A vůbec nešetřit zelení? Vůbec, zvlášť pořád. Těch panelákových bytech, že? Totiž používání zeleně v bytech vede ještě k další věci. Vede k tomu, že se probouzí pozornost péče o rostliny. Jo, dneska vlastně z prostředí se nám vytrácí péče o prostředí, o věci, o detaily. Všechno jakoby je funkční, zautomatizované, máme jakoby ve všem služby. A když se řekne architektura, tak často lidé řeknou,
navrhněte mi takový dům, o který bych se co nejméně musel starat. Mm. To se jakoby opravdu objevuje často, ten požadavek, ale to není možné, to přece nejde. Přece o všechno se musíte starat. Proto ten funkcionalismus svým způsobem je chladný, někdy i strohý. A té zeleně je tam opravdu málo, pokud se to dělá takovým tím klasickým stylu. Takže naopak, o co víc panelákové byty nebo činžovní byty, tak o to víc zeleně do nich. Ano. Aby to tam ale i ten uvolnilo, ten funkcionalismus, i tohleto období té geometrické architektury, ono je a bylo potřeba. Je proto, aby si právě na tom člověk uvědomil, jak má vykročit do budoucna, co má změnit. Pane Hozman, já vám nesmírně děkuji za velmi inspirující rozhovor a povídání. Myslím, že nejenom pro mě, ale pro diváky obzvláště. Když bude mít kdokoliv zájem se na vás obrátit, máte své stránky? Je to www.arc.cz. Jako arc, jako oblouk, jako architektura. Moc děkujeme a mějte se co nejlépe. Děkuji za pozvání. Naschledanou.